I slušný člověk na základě paragrafu prvého může v neslušné době soudně najde nesiba boháč podlehnout. Už se novým realizátorem vaší živnosti. Prosím? Nezapomenutelný Josef Kroner. Vy jste moudrý člověk, pán Kac. Čo se to odrazu porobilo? Ve výjimečném Oscarem ověnčeném filmu. Já nejsem moudrý, ani přišlo to odrazu. Prešta roba je do krve. Obchod na Korze. V pondělí v 20 hodin na CS Filmu.